Ahoj, vítám tě u dnešního videa, ve kterém bych ti chtěla ukázat a představit náš skvělý systém na generování oděvních střihů. Za tým Pairy ti řeknu, pro koho je systém určený, co získáš tím, že budeš v systému pracovat, co inovativního přinášíme do světa šití a tvorby oděvů, v čem jsme vlastně inovativní. Pairy systém byl vytvořen pro všechny nadšence šití oděvů, kteří šijí na jakékoliv úrovni. Nabízíme střihy různých obtížností, ať už z fotonávody či videonávody. S námi získáš možnost si oděvní střihy upravovat na konkrétní osobu. Nepotřebuješ mít hluboké znalosti z konstrukce oděvů. Pomáháme tak celému procesu na mnoha úrovních. Šetříme tvůj čas a energii na úkolech, které zvládne udělat náš systém. Nemusí se tak trápit s úpravami střihu či úpravou formátu pro projektor. Pamatuj, že základním předpokladem je se správně změřit a dodržovat postup šití. Chceme zpřístupnit padnoucí střihy a oděvy všem, kteří o ně stojí bez předchozích znalostí či zkušeností. Literatury na téma konstrukce oděvů existuje dostatek. Teoreticky je toho schopný člověk vlastnící kalkulačku a pravítko. Nicméně je jasné, že to není tak jednoduché. Pokud chceme být schopni vytvořit i modely na nekonfekční míry, vyžaduje to určitou míru představivosti, zkušeností, matematických dovedností a hlavně času. Střihy tedy navrhujeme, šijeme a testujeme a ty si pak střih během chvíle můžeš vygenerovat dle tvých měr. A to je přeci paráda. Neustále se vzděláváme, navrhujeme, šijeme, testujeme a prakticky si vedeme svůj malý výzkum v konstruování oděvů. Na některé atypické postavy totiž nestačí běžné konstrukční postupy. Neustále vylepšujeme náš systém, jsme v kontaktu s laickou veřejností i profesionály v šití a velmi rychle reagujeme na jejich zpětnou vazbu. Vítejte ve světě Pairy, místě, kde se znalosti z krejčoviny, matematiky a technologií spojují s vášní pro módu, design a šití.